Dámy a pánové, dovolte mi, abych vám představil hru Thronebreaker The Witcher Tales. Tady tato hra je samozřejmě dlouho očekávaná a konečně vydaná samostatná kampaň pro karetní hru Gwent. Pokud nemáte nejmenší tušení, o co se jedná, tak karetní hra Gwent byla v Zaklínači 3 velmi populární, dokonce tak populární, že vznikly reálné kartičky, reálné turnaje, samostatná multiplayerová hra, no a nyní konečně i příběhová kampaň. Pokud nemáte rádi souboje s nepřáteli, tak v tomhle případě máme krásný příběh. No a vy zde hrajete za královnu Meave a její návrat zpátky do jeho království po jakési určité době. Musím říct, že já moc nemám rád karetní hry a Zaklínače samozřejmě znám, četl jsem spoustu knížek, hrál jsem všechny hry, do dvojku jsem dokonce i dohrál, trojku ne, sorry, je to dlouhý. Nicméně, není to úplně můj šáleček. Karetní hry nikdy nebyly něco, co mě úplně zaujalo, a tak jsem do téhle hry vstupoval trošku s takovou skepsí. Nicméně, skvělé je, že tahle hra je fantastická, tahle hra je úplně boží a posouvá karetní singleplayerový zážitek na doslova novou úroveň. Vy jste teda tady jedna postava, která má samozřejmě armádu, ale veškeré konflikty řeší pomocí karetních soubojů. A to znamená, že kartičky, které my máme, jsou reální vojáci. A je to moc zajímavě pojato. Zároveň se pohybujeme po téhle mapě a můžeme nacházet spoustu vedlejších questů, spoustu surovin, spoustu věcí, pomocí kterých můžeme stavět, jako třeba podle mě, když půjdeme přímo sem. Možná tady zrovna nic nebude. OK, půjdeme tady dovnitř. Tady vidíte věci, které můžeme vzít pomocí naší ručičky. A to znamená jednu věc. To znamená, že v tenhle moment my můžeme sbírat suroviny. Přesně tak. Suroviny jsou klíčové. Máte dřevo, máte zlato a máte celkem počet vojáků nebo rekrutů, které můžete použít pro verbování nových karet, vylepšování vašeho stanu a tak dále. Protože vaše základna je poměrně rozšířená. No a pokud si rozhodnete, že chceme si něco nového vylepšit, protože můžeme si něco vylepšit a nemám moc peněz. Poslou ani onem čo nemám. Takže můžeme si odemknout. To je drahý jak čert. Ale to jsou nové karty, OK. Můžeme si vylepšit workshop za 1000, který nám odemkne nové jednotky, oh la la. Ale to stojí litr a na to nemáme nic dřeva. OK, nevadí. V každém případě vylepšovat si můžete spoustu věcí, což je super, protože to hezky dává takový ten pocit progrese. U karetní hry je to velmi důležité. Zároveň tady máme různé věci, můžete si stavět balíčky, můžete si odemykat nové karty a tak dále. No a ve finále pak tady je hospoda, kde si můžete pokecat s pár lidmi. Hádám, že tady se připojí naše speciální kartičky, protože třeba Geralt bude karta. A my ho potom budeme tady mít, což bude fajn, teda doufám. A nebo taky ne. No a teďka my se vracíme, já, jak říkám, já znám Zaklínače, ale přesně tady tyhle příběhové okolnosti úplně ne. To znamená, že my se vracíme z nějaké dlouhé poutě, náš syn tady dělal nějakou paseku, nezvládl úplně velet a my jsme teďka tady připraveni, aby jsme vzali zpět naše království železnou rukou. Vlevo nahoře vidíte aktuální stav naší morálky, protože morálka je taky důležitá, v tenhle moment morálka není úplně dobrá, ale to se snad časem zlepší. No a tady máme nějaké lidičky. Cart loaded with a heap of hay came rattling down the road from the opposite direction. Clear the road! Bellowed Count Caldwell, standing in his stirrups. Make way for your queen! The peasants obediently turned their cart into the roadside nettles. As she passed, Meave glanced towards it and froze. Atop the hay bale lay a badly wounded man gripped by fever. The thick, sweet stench of rot wafted from his bandaged legs. Gods! Who did this to him? Meave asked. Bandits? Nay, milady, replied the cartman. T'were a beast. Takže, jenom abyste... Já jsem chtěl ukázat tady to, ale budeme to příště trošku přeskakovat. Nicméně, přijeli jsme do města a tam... jsme nějaká přijeli a oni uhněte vy špinavci a oni ti špinavci sjeli do nějakých těch... nějakého toho bodláčí dole. A potom naše královna Meave uviděla nějakého zraněného člověka a říkala, panebože, co se mu stalo? Banditi? A ona, ne. Teda on říkal, ne, monstra. Takže se podíváme. Máme tady monstra a když půjdeme teda na východ, tak můžeme najít. Je tady krásný příběh, já nechci tady, ne že nechci tady plýtvat váš čas, abyste tady četli, ne to ne. V každém případě chceme si ukázat základní herní mechaniky, co znamená, podíváme se na příběhové části později. Potom jsou tady mnohem lépe udělané dialogy, nicméně pokud se nepletu, tohle byl spíše takový vedlejší quest. Takže pojďme se podívat, co tady máme. V tenhle moment máme tady rozcestí, takže se trošičku proskoumáme, co tady máme. Já myslím, že máme jít tady nahoru a ono stotně, já jsem tady přišel na to, protože, já jsem přišel na to, že když mi otevřeme stan, tak tady v našem tomhletom máme i, pokud se nepletu, kurně, já jsem nechtěl zmáčku, moment, špatný čulík, někde tady, myslím, že bylo, nope, moment, dejte mi chvilku, nemluv na mě, já chci vidět, to je moje, tady, mapy, podívejte, našli jsme mapu a tohle je Bandit Loot Map a tady u vodopádu za nějakým mostíčkem najdeme poklad. A já přesně vím, kde to je. Je to přesně tady, dámy a pánové. Je to tady, bych řekl. Protože jinde to není. Co znamená, půjdeme tady nahoru, tady máme
nějaký možná i quest a potom, abychom se dostali dál, tady máme puzzle. Takže, ale ne, nejdříve nebudeme dělat puzzle, nejdříve budeme dělat normální části. To znamená, v tenhle moment se půjdeme podívat tady, jestli tady můžeme něco pozbírat, nějakou slepičku nebo nějaké takovéhle věci, ať získáme pár věcí navíc, ale zdá se, že ne, tady máme dřevo, nice. A prý tady na východ někde je nějaké monstrum. A teď se podíváme na to, jak se hraje. Tady na východ prý je nějaké monstrum. A já mám za to, že to monstrum bude plus minus někde tady. Takže vypadá to, že tam je poklad schovaný uvnitř této jeskyně. Můžu tam poslat malou skupinku, aby jsme zjistili, co je na tom pravdy. Ale musím se přiznat, na první pohled to vypadá jako celkem zrádné. Nemůžu garantovat nikomu, že se vrátí v jednom kuse. Takže my si máme teďka dvě možnosti. Buď to řekneme OK, zkusíme to, přijdeme od vojáky a získáme 200 peněz, anebo pokud bychom měli věřit lidem jako takový obyčejný sedláci, tak bychom šli do každé jeskyně, zabíjeli každého draka a tak dále. Já chci ale zlato, takže obětujeme dva rekruty a podíváme se sem. Teďka nás ještě souboj nečeká, ale já bych právě teďka se chtěl dostat do nějaké situace, kde nás ten souboj, no podívejte se na to. Tohle vypadá jako striga. The Lyrians entered the graveyard. Crickets chirped in its tall, windswept grass and lush. Tak, tady máme konečně souboj a pokud jste hráli Gwent, tak samozřejmě víte, že máme tady, ne to je Gravehag, to je nějaká ta čarodějnice. Tak samozřejmě víte, že máte tři řádky, nepřítel má tři řádky a tak dále. Ne až tak úplně, ne až tak úplně. Tady hra prošla obrovskou hromadou změn a musím říct, že podle mě i trošku k lepšímu. Je to hodně nové, ale přináší to spoustu změn. V každém případě tady tohle není opravdová bitva, tady tohle je zkrácená bitva. To jsou takové malinkaté hádanky, které vy musíte v rámci tady tohle příběhu nějakým způsobem odhalit. To znamená, normálně hrajete na dvě kola, my tady máme pouze kolo jedno. A máme tady samozřejmě speciální kolo, a to je poraž tady tuhle čarodejnici nějakou. To znamená, my aktuálně nemáme tři řádky našeho pole, ale my máme pouze dva. Milí a na útok, katapulty na ty teďka můžete zapomenout. No a naším cílem, tamhle speciální misi je... Jo, musíme zničit tady tohle monstrum. No a jak my to teďka uděláme? To jsem velmi zvědav, jak tohle provedeme. Takže, máme tady sedláky, nemáme tady mív nikde, koukám. A my to uděláme jednoduše. Dáme tady sedláka jedno. Dáme tady druhého sedláka. Nedáme tady druhého sedláka. Co jsem to chtěl udělat? Já jsem chtěl použít speciální schopnost. Každé dvě kola ona zraní lowest units. Já nevím, jestli to bude nepřítel. Tak. Ok, ona mě zabila. Ona má pejska, tenhle dívek, počkej. Dobrý, tak použijeme kartu. OK, zkusíme zranit. Ne, to jsem podělal tuhle bitvu. Ne. Tohle budeme muset restartovat, protože tohle jsem trošku skonil. Já si myslím, že zabije své jednotky, ne mé jednotky. Tohle ona mě teďka zase smete. Ne, ona. OK. No a tenhle týpek má speciální schopnost, že použije, udělá kopii obou jednotek a vloží je sem. A tyhle jednotky mají speciální boost, že pokud zaútočí, tak a útočí stejným počtem, jako mají tohle. To znamená, tenhle týpek měl zaútočit, měl by teoreticky zabít tohle. A když on umře, tak zraní všechny, vznikne řetězová reakce. A i když jsem to začátku takhle pokazil, tak jsme vyhráli. Tohle nebyla opravdová bitva, tohle byla spíš taková ukázečka toho, jak to doopravdy funguje. V každém případě je to mnohem zajímavější. Vypadá to, že tady nějaké monstrum a tak dále a tak podobně. V každém případě máme novou kartu a tohle je Warhammer, bitevní kladivo. Získali jsme vylepšení a můžeme se tady tohle. Ještě dva dny a furt jsem součástí tutoriálu. V každém případě můžeme se potom dodat nové kartičky, ale hlavně po bitvě tady máme nové suroviny, které tady můžeme pozbírat a získat nějaké to zlato navíc. Podíváme se tady do našeho stanu a podíváme se, jak to tady vypadá s těmi kartičkami. Počkej, tady se kartičky nedělají. A my bychom tady měli mít ten Warhammer. Přímo tady, to znamená, já si můžu buď to vybrat, že boostneme někoho, anebo tohle je podle mě lepší, ne? Necháme si tuhle kartu. Tohle bude mnohem lepší. Myslím. Tak, máme něco nového odemčeného, co pak to tady máme? Máme možnost training grounds, máme tady možnost postavit, to stojí 2000, jo, to je strašně drahý, ale ono nám to umožní postavit spoustu nových jednotek, to znamená, já tohle koupím. Nice.
A teďka, když budeme chtít, tady máme teďka training grounds. Practice improve, ne, my bychom chtěli, tak bychom teďka teoreticky mohli odemknout, pokud se nepletu, nové jednotky. V každém případě teďka stejně na ně nebudu mít, protože jsme tak trošku přišli o úplně všechno, ale nebudeme to komplikovat. Takže takhle krásně upgradeujete, vylepšujete a bojujete proti monstrum. Ale my teďka bychom se měli podívat na nějakou další část tohle příběhu. Co pak tady máme? Moje královno, jeden z těchto rozbitých hrobů patří elfskému mágovi. Můžeme najít něco, co stojí za řeč, ale nejdříve bychom museli musíme nejdříve. Buď to se na to vykašleme, anebo přijdeme o 100 peněz a dostaneme kousek mapy. Chci kousek mapy. Ne, ta karta! To je karta. Myslím si, že to je kousek mapy, nevadí. Ono je vážně dobré to tady prozkoumat, protože ono vás to hodně odmění. Ať už to vedlejšími úkoly, nebo právě nějakými surovinami. Všechno se vyplatí. Tady jsme ještě nechali jednu část, takže se tam půjdeme podívat. Tak. A teďka půjdeme za tím pokladem, protože upřímně řečeno, já bych chtěl ten poklad. Já ten poklad potřebuji. Do tohle my se nepůjdeme. Tenhle moment si myslím, že... Počká, tam se něco děje. Hej, tady nějaká potička. Jdeme se podívat. As they neared Wetterton, the queen ordered her company to halt. She then sent men to the town for supplies. Zdá se, že lidé se shromáždili a zabijí nelidi, zabijí trpaslíky, elfy a tak dále. To znamená, buď to můžeme zasáhnout, anebo nemůžeme. Veškeré rozhodnutí mají následky, některé jsou okamžité, některé se samozřejmě projeví až trošičku později. V každém případě já, jakožto progresivní vůdce, je rok 2018, řeknu, že obráníme. Obráníme ty nelidi. Já budu totiž dobrá královna, dámy a pánové. No a teďka samozřejmě se dostaneme do nějakého toho souboje, protože teďka už to asi nebude úplně sranda. Bojíme proti nepřátelům. Máme tady speciální pravidla, opět to není normální souboj. Tohle jsou vysloveně takové minihry a to je super, protože normální okolností ty hry vždycky nahrají dva body a tak dále. Ne, že by byly nudné, ale tohle strašně osvěží celou hratelnost. Takže v tenhle moment. Ano, přijeli jsme do města a je tady spousta nějakých naštvaných, je tady dav. A to znamená, že v tenhle moment my musíme ten dav eliminovat. A podíváme se na jejich speciální schopnosti. Na začátku každého kola nastavíš počet, nebo respektive nastavíš hodnotu té karty na počet angry mobs na tomhle řádku. Co znamená, když jich je tady 6, mají sílu 6. Když tady bude 1, bude mít sílu 1. Takže my musíme vymyslet, jak eliminujeme tyhle jednotky co nejlépe. A to bude skvělý tutoriál na to ukázat si, jaké schopnosti máme. To znamená, my tady máme tenhle bitevní vagón, který jsme získali. A tenhle deployné infantry, ok, to není špatné. Potom tady tahle kartička, já myslím, že to uděláme takhle. Tahle kartička udělá jednu věc a to je, že zraní... Počkej, damage all units on enemy robot, this unit ama... Ok. Ona bude získávat karty, to znamená, my hodíme tuhle kartu. Raynard, kdo začal to? Musím vědět. So much hatred. We must put a stop to it. Výborně, použijeme tuhle kartu. Spojneme se, tenhle týpek teďka aktuálně dostane armor. A pokud se nepletu, můžeme v tenhle moment zaútočit. To znamená, my zaútočíme na tyhle. A to by mělo dát pořádnou dardu. Teďka mají všechny tři. Ale to je jedno, to nás nezajímá, že jo. V tenhle moment je to o ničem. V tenhle moment je to o ničem. Lehká pěchota má možnost zaútočit náhodného nepřítele o 5. A já myslím, že jsem to projel. No uvidíme, v každém případě. Já teďka použiju tady tohle, Reynarda, který aktivuje schopnost těmhle. Já jsem to udělal blbě, kruci, já jsem to možná mohl ještě vyhrát. V každém případě, když já zaútočím teďka všema. Já jsem to podělal. Já jsem to úplně masivně podělal, ok, znova. Je naprosto klíčové znát, co dělají vaše karty, což já jsem si to dobře nepřečetl. Ok. Ok, jasně. Tahle karta, já jsem si to nedočetl, budu si to číst. Tahle karta, když ji položíme na stůl, tak ona bude sbírat armor. A potom celkovým počtem toho armoru zaútočí. To je přesně to, co potřebujeme. To znamená, položíme tuhle kartu, která spawne dvě další karty, což znamená, získáme více armoru. 3 armor. Fantazie. Tak končíme kolo. Těle jsou taky připraveni. A teďka uděláme tohle. Počkej, já teďka nevím, jestli můžu zaútočit? Můžu, že jo, měl bych být schopný. Tak. A teďka, když položíme tohle týpka, tak by se to mělo refreshnout. Má jeden armor. Kurč, já jsem zase projel. Počkej.
Mám nápad. Ukončíme tohle kolo. Já tyhle jednotky dám dopryč. Ano, já to dělám takhle. Pásnu, ne nepásnu. Musím zahrát tuhle kartu, ok, tak já ji zahraju sem. Objeví se tady ještě jedna, čtyři. A tyhle se můžou vrátit zpátky. Jasně. Oni by se měli vrátit zpátky, tím mu nabijou armor na 6 a uděláme to takhle. Jak vidíte, tohle je, bych se na vás říct, úplně krásná až hádanka, jak máte jednotlivé věci řešit a perfektně, ale absolutně brilantně vás to učí, jak vaše jednotky můžete používat v rámci jednotlivých schopností a to je fantazie. Reynard then learned that a nobleman's ire had triggered the violence, ire at having discovered a theft. Nějaká tohle, počkej, takže se podíváme. Zdálo se, že buď to ty, kteří tady tuhle věc způsobili, zbičujeme, anebo oběsíme. Ale já je zbičuju, protože když bych je zabil, tak je to stejně špatný, jako kdybych udělal to, že je nebudu bránit tady tyhle. To znamená, zbičujeme je, ale nebudeme blbá královna. Asi nebudou mít úplně radost, ale možná jsme tady získali. V každém případě naše morálka klesla. No, hezky je zbičuj, hezky je zbičuj. Hezky je sanovo zbičuj. Fantazie. Tak, to by bylo vyřešeno. Máme tady nové úkoly pomocí našeho boardu. Nemáme? OK, jsem si myslel, že tohle bude mít nějaké nové questy. Nevadí. Hezky je tady zbičuj, žádné zabíjení tady nebude. Hej, přestaň být tady taková rasistická potvora, se mi pravda ti plivnu do tváře, ještě příště uvidím. Dobrá zpráva je, počkej, možná ten týpek mi řekne něco nového, on tady když jsem přicházel, tak řekl, to je hrůzná. A, vidíte na to, ten týpek mi předtím říkal, ale lidi v tomhle městě jsou příšerní a tak dále, a jak když jsem ten problém vyřešil, tak se ke mně přidal, mám jednoho rekruta. Perfektní. No a my se teďka půjdeme, počkej, ne, my se půjdeme podívat teďka na ten poklad. Protože tam se můžou dít poměrně hezké věci. Tady bude možná modlitba, to nám zvýší morálku. Můžeme se pomodlit. Tak, získali jsme morálku a teď jsme vybůstění, no to je krása. Tak, tady se podíváme, jestli získáme nějaké nové informace, nové markery, máme tady bitva. Můžeme se podívat na normální bitvu. Teoreticky si myslím, že by to nebyl špatný nápad se podívat na to, jak ta bitva doopravdy funguje. Co to tam je, vole? Viděli jste to? Na tohle možná potřebuji klíč a to je naštěstí dobře, protože tam je drak, ty vole. Viverna. Co pak tady máte za problém, kocourci? Traveling the high road, they heard the bells of a temple to Mother Melitele, situated at some distance. Neve turned towards Reynard. What have we today? A sacred feast? Not that I recall. Stained glass shards glinted in the grass. Bits of down ripped from quilts wafted through the air. The priestesses gathered in the yard. It's all come clear now. Skvělý, potřebuji pomoc. Twas the bandits who weakened the walls. Ah, to jsou banditi tady ti lecápci. OK, já jsem právě nevěděl, jak oni se takhle jmenujou. Ty dějte se na tu vyvernu tady. A je to drak nebo vyverna? Vždycky se podívejte na počet nohou. Nebo rukou. Oni jim tady ti banditi to vyrejdovali úplně krásně. Můžeme se tady pomodlit, to dělat nebudeme, protože naše morálka je aktuálně úplně největší. Takže na to se vykašleme, ale uděláme se tady náhodou není. Přesně tak, tady nějaký klášter a oni chudáci tady museli vystát nájezd banditů. To nevadí. Já ale chci jít zatím, já jdu úplně někam blbě. Počkej, teoreticky jdu blbě nebo ne? Já nevím, jestli to bude zavřené nebo ne. Já chci ten poklad, já seriózně chci ten poklad, protože bez toho já se neobejdu. Mezi tím tady pozbíráme nějaké borůvčí. Jo, to bylo dřevo, aha. Já musím říct, že grafická stylizace té hry je naprosto fantastická. Ten kemp necháme teďka být. Tady nějaká chajda nahoře, to vůbec nevím, co je, ale tam se budeme. Víte co, tak se budeme podívat rovnou. Zamčená, olala, zamčeno nějaká tajemstvíčko, dobře. Možná, jestli získáme klíč, tak to potom bude dobře. Ale my víme jednu věc, a že tady přímo u vodopádu je něco tajného. A tady, a to vypadá jako jedna, buď to bandita. Tak, čas vyléčí všechny zranění, říkají. Bla bla bla. Můj život mohl být jiný, kdybych odmítl poslední tohleto, notice the child, pull back rings on me quickly, play the fuck with me, play to ne. Ok, zdá se, že tenhle týpek umřel nějakým nechutným způsobem, ale možná nám dal ten klíč, který mi aktuálně potřebujeme k téhle chajdě. A máme ten klíč! A získali jsme 51 řád, 200 peňauzí, no tak to je kouzelný klíč, jsme to vyrejdovali, to jeho obejsku, ten už ty peníze potřebovat nebude, ale já chci ten poklad. Já seriózně chci ten normální poklad, který je tady někde. Tak, zlatá truhla, dámy a pánové, a co je v ní? Co pak to je? Loot found. Strays of Spala, to máme.
To můžeme používat v multiplayeru. Zajímavé. Tady získali jsme novou speciální kartičku. Tak, tady pozbíráme další dřevečko, tady to je otevřené, jsme to mohli vzít tudma, ale to nevadí. No a zdá se, že jim teda banditi vyrejdovali jich chudou bejsku. Co tady paní na mě říkáš? Ano, nemrtví, vstávají z hrobu. Ne, to je v pohodě. Tak, máme tady další hádanku, dámy a pánové, tohle symbol znamená, že nebudeme bojovat normálně, ale že budeme bojovat nenormálně. To znamená, máme všechny nepřátelé oslabit na sílu 1. OK. Se podíváme. Jak říkám, tady tohle nejsou normální bitvy, ale perfektně vás naučí pracovat s tím, co máte. Co má tady je 8. A teďka, jo, deploy. Když se spawnou, tak hodí kopii svých jednotek a jakmile umřou, zraní všechny jednotky o 4. To znamená, já zabiju 2 a jsou všichni mrtví, ale to nechceme. My chceme zranit všechny nepřátele na 1. Takže, a jak to my teďka uděláme? Ty vole, to bude trošku složitý. Dobrý, zkusíme spawnout tohle. 3 jednotky, tady tyhle teďka aktuální nic dělat nebudou. Fajn. A teďka. Když hodíme tohle týpka, tak ten zaútočí za 4 nebo za 3? Za 4, fajn. Ukončíme kolo. Když hodíme tohle týpka, tak ten zaútočí za 5. Super. A když hodíme tohle týpka, tak ten zaútočí za 6. Tak, to bychom měli, začali jsme pěkně. Teďka. Já vás dva posunu dolů, abyste neměli ten bonus. V tenhle moment tady hodím 2 karty. Nové. Které hodíme tady. Ne, to je moc. Tak, tohle dal přesně ten damage, který já potřebuju. Ale já tady tohle už zabiju. Sakra. Ok, ještě jednou. Zkusíme teda úplně stejnou taktiku, což znamená 1. Takhle, 4. 5. A 6. Teďka. Hodíme tohle týpka, který tady udělá kopie těchto dvou. Hodíme sem jednoho. Ty střelíš do tohohle, ten má jeden život. Ty střelíš do tohohle, ten má jeden život. A teďka potřebujeme zranit 3. A jak to uděláme? No, já mám ještě možnost udělat tady tohle. To znamená, že já si vezmu jednu kartu do ruky. Dobře, zkusíme to takhle, jo. Zkusíme to takhle. Zkusíme ukončit tohle kolo a teďka já vezmu tohle týpka. A nebo počkej, teoreticky ne. Já vezmu tohle týpka zpátky do ruky, vyložím ho tady příští kolo a zraním ho za 3, ne? Ha! Sterak to zvládl! OK, to je fantastické, to je úplně perfektní tutoriál, ať už se vám to líbí nebo ne. Tohle je úplně fantastický, hezky vás to naučí s tím pracovat, jak jsem říkal už 300krát. Tak, a teďka bych se chtěl podívat na normální bitvu nějakou, protože jsme se ještě pořád neukázali, jak se Gwent doopravdy hraje. Protože tady tohle jsou takové minihry, které vám de facto hezky ukážou jako co a jak, ale pravý Gwent se hraje trošku jinak. Máme tady nějaké monstrum, které zničilo tohleto, můžeme zlepšit morálku, opravit tohle, získat lepší morálku, nepotřebujeme. A můžeme získat peníze a snížit si morálku. Snížíme si morálku, to je jedno, jsme celkem v pohodě teďka, v ten moment nás nic netrápí. Tak a tady ještě nějaké mauzoleum. Tady vypadá, že nic, ale můžeme se vydat tady, což je takové tajemství a tady zlatá truhla, dámy a pánové, no tak tu jsme chtěli od začátku. Tak, odemkneme a získali se avatar border in multiplayer, hej, tak tyhle, zastanu něco i do téhle hry, prosím. V každém případě, pokud si jednoho nezahraju multiplayer, tak budu dobrý řezník, vám řeknu. Ale to pěkné, že to je takhle propojené. Tak, a kde je nějaký souboj? Já myslím, že tady nahoře byli banditi. To jsem celkem zajímavý, že budou banditi, jo. Počkej, tohle se mi neodhalilo? Jo, odhalilo, dobrý. Vrátili jsme se. Tak, dala mi lepší morálku. Nice, proč to na mě mluvit? Přestaň furt na mě mluvit, tak. Co znamená, tohle máme vyřešeno, získali, přišli jsme ode morálku, získali jsme peníze, ona mi tu morálku vrátila, protože jsem šikovnej, takže to je skvělý. A teď se půjdeme podívat do toho, co vypadá jako ten kemp banditu a zkusíme si možná zahrát normálního, nebo to nebude kemp banditu, ale vypadalo to dost opevněně, takže bych se nebál tipnout, že to možná bude ono. Jo, to bude dobrý, to bude správný. Banditi jsou tady. Výborně.
Já na ně zautočím. Já na ně zautočím, já na ty bandity zautočím. A tohle možná konečně bude speciální bitva zkrácená. Kurňa, tu normální hru neukážu, to nevadí. Nevadí, v každém případě mě tohle fakt nevadí. Mě tyhle hry baví jako blázen, možná dokonce více než normální hra. Ale teďka musíme přijít na to, jak tohle vyřešíme. Počkej, na začátku každého kola si můžeš redrownout až 6 karet. OK. Na co nebo. Já jsem v pohodě. Já jsem spokojen s tím, co mám tady. Tak, takhle vypadá poměrně normální hra, kde máme i speciální schopnosti naší tady téhle postavičky. Máme speciální pravidla, zabraň, aby tři zlaté vagóny odešly. OK, takže máme jenom jedno kolo, což znamená, my tady nemusíme plítvat, což znamená, že já tady udělám jednu věc a tady hnedka plivnu tady tohle vojáka. Všechny karty jsou trochu silnější, protože máme vylepšenou morálku a uvidíme, co zahraje on. Tak, to je ono. To je ono, oni tady mají zlato a oni utíkají. A oni to zlato chtějí odnést, jo. A to já samozřejmě tomu já zabráním. Nicméně my tady máme kušišníka, který by to měl poměrně jednoduše. Počkej, on má velký armor. O kurde. Máme někoho, kdo by sundal armor. Play the top blitz unit from your deck. Skvělý. Dobře. Máme sedláky, ok. Jo, on za příští kolo utíká. OK. Já teďka potřebuji dát velký damage, tyjo, ale jako hodně. Takže to je... Tak, tenhle týpek neuteče, kurňa, počkej, nemůže ho mít vpraštit. No ale já nezahraju druhou kartu, že jo? Jo, ona přikázala jim, až zautočí. Vy trubky! No nevadí, co se dá dělat, takže jeden z nich uteče. Ne, vole. To ne. Vzdát se, ano. Restart, ještě jednou. Tak, a my budeme potřebovat spoustu lučišníků. Tohle je skvělý. Tohle je fantastický. Tyhle nebudeme potřebovat, tohle si necháme. Tohle si taky necháme, pana pejska si dáme taky. Order, tyhle nemají order, že? Tyhle mají jenom deploy. V každém případě tohle, ne, tohle nemá taky order. Tyhle tři, jako tyhle karty jsou super, ale ne teďka pro tohle, že jo? Tak, budeme mít hodně kušišníků. Tak, dobrý. Co to znamená, nejprve rozjedeme to, aby jsme tady spawnili pár jednotek a naverbovali si nějakou armádu. Spawnuju to schválně dopředu, protože je to leto. Jo, snížíme cooldown, mýv, ok. Tak, to je ono, má to 10 armor, to je fakt dost. Tohle je fakt dost. Co znamená, jak my to teďka uděláme? Zkusme zahrát tuhle kartu, já moc nevím, co to bude. No tak to nic neudělalo, dobře, blitz karta, nevím, co znamená. Ale asi to nebylo tohle. No a ten týpek teďka zdrhne. Ale to nevadí, s tím my počítáme trošku. Že to tady teďka uteče. Co znamená, že já teďka udělám tohle. Zautočíme, no tak jako, můžeme zautočit na tohle, moc se nestalo. Takže jeden utekl a oni nesmí utéct tři, okej. Okay. Tak já jsem vlastně nepoužil. Tak, teď je to dobrý, teďka máme velkou to, teďka zahraj ten vozík. Tak, máme tady vozík, fenomenální. Mark unit a... OK, on tady bude switchovat jednotky, nevadí, v každém případě, my teďka máme tohle týpka, kterého když položíme, tak by to měl být schopný pomalu opravdu zdevastovat. Tak, skoro dead. Což je ideální. No a my teda zničíme další vozík. Teda první vozík, hurá. A máme teda vyhráno, ukončíme kolo. Tak, máme tady další vozík, to nevadí. Prohodí se nějaká síla, to je mi fučánek. Boha, co se stalo? Ok, to je v klidu. Teďka tenhle týpek vytvoří dvě kopie. Což znamená, já ji nahodím tady, zničíme tohle.
A to druhý, já už ho tady nemůžu hodit, sakra. Ok, tak hodíme sem. To nebude tak silný damage, ale aspoň ho, aspoň zraníme třeba tyhle. Tak, to znamená, oni nebudou switchovat žádné jednotky a je to v pohodě. Máme tady nového pana vozítka. To znamená, já teďka použiju charge, aby se tyhle dva vrátili dolů, vytvořili nějaké místo. A teďka vytvoříme kopie tady těchto jednotek. Ne, to je těchto jednotek. OK. Jsem úplně nezamýšlel, tady se switchuje jako blázen. Dobrý, no a vzhledem k tomu, že máme teďka, mi ukradl kartu, vzhledem k tomu, že máme teďka všechny karty nabustěné, tak použijeme Mýv, speciální její kladivo, která mi řekne, počkej, která mi samone kartu, já si přesně nejsem jistý. Jo. No použij to. Mýv? Holka? Já jsem to zrušil, ne. Mě se to rozbilo. Já nemůžu nic dělat. Tak, jo, já jsem se tady uklikl, bože. Tak, všichni lučíci začnou střílet, tohle je příkaz královny Mýv. Potom nedopadlo tak, jak jsem zamýšlel. Dobrý. Au. Kradou mi moje karty, to. Tak, zase jsme ready. A to, jestli bude třetí vagón, tak jsme teda v čudu. Sakra. To myslím, že úplně asi nezahraju teďka. Cože? Jo, vlastně on neutekl, my jsme to stihli utáhnout. Tak jako, no, jako už jsme hráli na lepší věci, ale proč sakra vrátce, ne? Jsou mrtví. Takže, co můžeme dělat? Můžeme získat loot nebo vrátit? Vrátíme jim to. Vrátíme jim tyhle to a získali jsme medika, nice, to se vyplatí. A teďka tady ti banditi jsou svázaní a nešťastní a to je přesně ono. Dámy a pánové, tohle je hra Thronebreaker The Witcher Tales. Pokud se vám tahle hra líbí, tak definitivně vyjádřete, ale to bude nějaké tajemství. To bude nějaké tajemství možná. Pokud vám tahle hra líbí, tak definitivně nezapomeňte vyjádřit názor, protože můžeme udělat i další videa, můžeme si zabojovat s drakem, můžeme si dát konečně normální fight a tak dále. V každém případě, pokud jste fanoušky hry Gwent nebo Zaklínače, tak byste se definitivně na tohle měli mrknout. Myslím si, že to je velmi zajímavý nápad, jak udělat karetní hru a propojit prvky RPG. A to je myslím něco, co CD Projekt Red zvládá naprosto fantasticky. Takže díky moc, mějte se krásně a zatím čus!